nazdar. Pičo, to je hruza. To je jak trénink, ale hrají pečko. Počí naše tréninkové zlatý. No, to je nejhorší. A tady bylo nejlepší vždycky, ale... Co? Tady bylo nejlepší vždycky. Zase nic, ale ono to bude počítí, tady to pojede, ale to je teda výdel. Ale to je vole. Zase kolikou je to vraní. To víme, že je akvilky mohlo dopadit. Yeah.
když ten byl níž, tady byl chyš a ty jsi byl tady. Jdi si domů. Buď v klidu, vole. Jsteš moc, moc ve středu. Počkej si na ten návod. Jo, zůstaň a drž šířku. To je celý, vole. To je celý. Jo, napravili jsme to pokaždě, takže to musíme být pořád na to připravit. Jo, postrátě. Největší nebezpečí od nich. Vyšimejte, co můžete. Jo, máme tam další 5 zadarů na střídání, vole. Jo, dneska to zvládnem, kluba. Dejte si to do hlavy. Jo, vole, to dobře. Tak jdeme, kluci, jdeme, zvládnem to. Ale výborná takže někoho hledat, jo, Míšo? Minut, kurva. Máme, vole, dáme gol, vole, se dostanu pod tlak, vole. Pojďme ještě. Pojďme udělat co nejvíc. Tam je to, že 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 tam je to,